No jo. Haló. No. Je tam někdo? Ale je. Tak otevřete. Ale no tak co? Co se děje? Hoří nebo co? No. No. Konečně, paní, konečně. No. Venku vám někdo ukrad kliku. Ale neukrad. Tady je závodní kuchyně, pane. Já vím. Tady kliky nesměj být, aby sem nemohli cizí osoby. Mm. To nařídil hygienik. Já sem jdu úředně. A je. Zas nějaká kontrola, jo? Ale ne. Já jsem referent pro zlepšovací návrhy, soudružko. Kudla, jméno mé. Šilhavá. Těší mě. Kuchařka. Ano. A čím jako můžu sloužit? No, podívejte se, jak bych vám to řekl. Náš závod neplní plán. Ale co mi to tu povídáte, prosím vás? Teď je to pár dní, co se tu slavila putovní standarta. Ještě jsme ani nestačili vrátit všechny flašky od minerálky. Nechte mě domluvit laskavě. No. Náš závod neplní plán zlepšovacích návrhů. A to je zlý. Je zlý, jo. No to je moc zlý. Jo. Za to je totiž premiovaný samotný generální ředitel. Jo. A to jste na něj jako přišli vybírat, nebo co? Co s tím mají společného kuchařky? Podívejte se, soudružko, každý souvisí s každým, to je známá věc, jo? Jo? Šéf nás vyhnal po podniku, jo? Jo? Každý pracoviště musí povinně podat jeden zlepšováček. Jo. No, tak já běhám po provozech, já lítám. No jo. Já vám lítám, až se divím, že se nepotkávám. Teď jsem zrovna tady narazil na uklízečky. No, to musela být fuška, to co? Byla fuška, ale zlepšovák jsem z nich vyrazil. A děte. Podívejte, tady je, má pořadový číslo 39. Jo. Když se prodlouží násada u smetáku o 30 cm, zvýší se produktivita práce o 7%, no. Hele, to je 30 cm násada, jo, a o 7% tohle, věřila byste tomu? Ne. No tak vidíte. A teď jsem tady a teď se odsaď nehnu, dokud něco nevymyslíte vy. Jo, já. No. No, helejte. Já o něčem už takovým přemýšlím delší dobu. No tak sláva. My tady totiž máme kotel na 300 litrů. Tak to je velký kotel. Velký, no. Ale vaříme v něm jen 100 litrů polivky. A zatímco vedle je kotel na 100 litrů, ale ten se dá pustit jedině s tím větším. Takhle. Takže já jsem si myslela, no. Že kdyby se to nějak třeba jinak zapojilo, jo. Rozumíte? No jo. No takže to by na energii mohla být ročně úspora, já bych řekla, tak 60 tisíc ročně. No to jo. To ne. To je moc velká úspora, víte, to ne. To puste z hlavy. To vadí. Podívejte se, mějte rozum, ženská, dostanete slušnou odměnu, lidi vám budou závidět, začnou vás pomlouvat, vy budete brečet, kdy budete chodit, budete brečet do hrnců, bude všecko přesolený, to ne, to puste z hlavy. S těma kotlema se to dá vyřešit jinak, ne? Jo, a jak asi, prosím vás? No tak, pařte ty polívky víc, no, tak se něco vyleje, bože. Co to máte tadyhle? Ale no, to jsou příbory z jídelny, už ne? A teď koukám, ale podívejte se, jak máte ty příbory. Nože vlevo. Bydličky vpravo. Co to znamená? Každý strávník popadne do levý ruky nůž, do pravý ruky bydličku, u stolu si to musí složitě předávat. Lidi si nemají kam sednout, dělají se fronty, ztráta času. Když přehodíte ty vidličky s těma nožema, tak to každý popadne správně a ušetří se spousta pracovní doby. Ale prosím vás, račte prominout, ale tohle přece nepřinese žádný společenský užitek. A to byste se možná divila, kdyby to u každého strávníka dělalo jenom 2 sekundy. Víte, kolik to udělá v celozávodovém přepočtu za rok? Ale já to teda nevím, ale musí. Já si myslím, že úspory se mají hledat úplně jinde, než v nějakém předávání vidliček, prosím vás. Prosím vás, úspory, společenský užitek, co to porád máte, ženská? Je třeba splnit plán zlepšovacích návrhů, tak zní heslo dne. Hlejte se, já vám napíšu ty vidličky jako váš zlepšovák, jo? Vidličky, nože, přehodit, já to pak dopíšu. A vy mi to tadyhle podepište, soudružko Vokatá, jo, tadyhle. Ale já jsem šilhavá. Ale psát můžete, jo. Ale jo. Tadyhle číslo 40, jo. No jo, ale myslíte, že vám tohle někdo schválí? Hrejte se, vás zajímá, jestli za to něco kápne, víte? Ale ne. Tak s tím nepočítejte. Ale mě zajímá, proč to všechno vůbec sepisujete? Jste ale nechápavá osoba, poslouchejte.
Co? Podívejte se, já mám seznam, jo? No. Podle toho vyplníme výkaz, no, že plánovaný počet zlepšovacích návrhů je splněný, jo? No. Je konec pololetí a začátkem příštího kvartálu je všechny zamítnem. Dobrý, ne? Tak se tady mějte. No moment! A jak jste říkal na začátku, co ty ředitelský prémie? Ale kuchařinko zlatá, ty už budou mezi tím dávno vyplacený, to šilhá, to koukáte.